Ve čtvrtek 13. října proběhla v holešovickém showroomu akce pořádaná firmou Sony. Ta zde v rámci uvedení svého virtuálního headsetu PlayStation VR pořádala soutěž, ze které nikdo neodešel s prázdnou. Prvních 24 odvážlivců mělo možnost zajet si dvě kola na čas ve virtuální realitě, a to konkrétně ve hře Drive Club. A o cože se hrálo? Jak již možná tušíte, hlavní cenou byl samotný headset PlayStation VR, který si nakonec odnesl pan Šindelář. A my mu tímto ještě jednou gratulujeme. Ostatní jezdci však neodešli s prázdnou. Každý z nich si mohl jako cenu útěchy vybrat hru dle vlastního výběru pro virtuální realitu PlayStation VR. Celý večer se nemohl obejít bez skvělého moderátora. Tím byla ikona české herní scény, Mikoláš Tuček, který vše zvládal nejenom moderovat, ale i skvěle bavit veškeré přihlížející. Na akci panovala skvělá atmosféra a my doufáme, že jste si ji užili stejně tak jako my. Pokud vás virtuální realita o Sony zajímá a rádi byste se dozvěděli, jaké tituly si můžete v prvním týdnu zahrát, sledujte náš kanál v pondělí 17. října, kdy vyjde další díl herních tipů, tentokrát věnovaný pouze hrám na PlayStation VR.